Po 9 letech opět ožila Velká Pardubická. O významu tohoto ve střední Evropě nejtěžšího dostihu mluví nejlépe množství diváků a oficiálních hostí, našich i zahraničních, kteří přišli shlédnout 57. ročník tradiční Steeple Chase. Závod byl odstartován a koně najíždějí na první překážku. Nejtěžší je taxisův příkop. Vidíte už také první nebezpečné pády. Závodníci musí na trati dlouhé 6900 metrů překonat celkem 30 překážek. Že žádná z nich není snadná, vidíte z toho, že jezdců utěšeně ubývá. Rizák Svatopluk s Aubrechtem v sedle spolehlivě vede. Před 25. překážkou Aubrecht zabloudil a vedení se ujal štábní kapitán Svoboda s Titanem. Koně vbíhají do cílové rovinky. Svatopluk se snaží dohonit ztracený čas a málem se mu to podařilo. Titan měl však příliš velký náskok a zvítězil za 11 minut 56,4 vteřiny. Ministr národní obrany, armádní generál Svoboda, blahopřeje vítězi.